vítám u dalšího videa a dneska si rozebereme takový smutný téma, protože už jsou to 2 roky, co umřel můj hodně oblíbený fotbalista Josef Šural. Takže tak, my si to dneska teda rozebereme. Vlastně umřel v roce 2019, 29.4. K tomu se ještě dohrabeme proč, takže začalo to tím, že vlastně hrál v Brně, hrál ve své vesnici, potom myslím, že hrál v Brně a tak dále. Ale my asi začneme hned tou Spartou, kam přestoupil v roce 2016 a potom tam dělal kapitána až do roku 2018, myslím. Nějak do začátku roku 2019 možná. Potom přestoupil, myslím, do Turecka, do nějaký Malaniaspor, myslím, že to byl. Takže tak, Šure byl hodně dobrý útočník, třeba se mu potom už tu poslední sezonu moc nedařilo, ale byl to dobrý útočník a rád na něj vzpomínám a zrovna tohle prostě muselo stát, takže je mi to hodně líto. No, takže potom přestoupil do toho Malaniasporu a potom myslím, že jeli po zápase a nějaký ty hráči jeli normálně busem někam a jakoby z toho zápasu a je mi to líto. Tak jeli a potom nějaký třeba 5 hráčů i s Pepou, tak jeli jenom autobusem. No a potom ty řidiči zaspali, nebo prostě jeden usnul a ten druhý prostě nevím, co se stalo, asi taky usnul. Potom taky usnul a no a potom prostě ten autobus, nebo nevím, co to bylo, nějaká menší dodávka, tak nabourala, nebo já nevím teď, ale prostě něco se stalo a Šury jak nebyl připoutaný, tak bohužel vyletěl z okna. Nevím, jak se to mohlo stát, ale asi měli buď otevřený okno, nebo prostě nevím. A stalo se tohle, potom ještě byl v nemocnici, myslím, a potom už to tam zachraňovali a potom umřel, takže tak. Já jsem se to hned dozvěděl potom. Jako není to úplně příjemný, no. To vůbec není příjemný. Takže tak. Jako byl to můj hodně oblíbený fotbalista. Prostě, proč se tohle musí dít, no. Jahutky, já si myslím, že bychom se teď mohli kouknout na nějaký video ohledně toho. Potom ještě na Spartě, tak tam měl vlastně takový ten hrob. Hodně lidí tam dávalo svíčku, byl tam vlastně jeho dres. A jeho fotka, já jako jsem jeho měl hodně rád, takže nějak. Jako, není to úplně příjemný. Tady vlastně jsou ještě nějaký hovoly a tak dále. To bylo, myslím, jeho nejoblíbenější písnička. Na tohle video jsem si koukal docela hodněkrát a vždycky se mi to chtělo jako docela brečet, ale tak hodně lidí umře, ale když prostě umře nějaká slavná osobnost, tak to není úplně příjemný. A hlavně jako můj nejoblíbenější hráč prostě.
Tady máme video od Sparty, jinak myslím, že jsem to na začátku neřekl, ale proč tohle video vůbec točím, je to kvůli tomu, že už jsou to 2 roky po smrti, uteklo to opravdu jako voda. Takže jdem se kouknout na tohle video. Tohle to za mě nejlepší asi gól, jako, co jsem kdy viděl jako za Šuryho kariéru. No jo. To byl taky jeden z krásných gólů, co on dal, to byl vlastně poslední gól ve Spartě, co on dal. Tohle vlastně není video, kdy on umřel, ale už se to jmenuje Rok bez Šuryho. Tak jdeme se na to kouknout. Ono to bude asi stejně, oni tam budou stejný záběry podle mě. No, jako jsou tady podobný nějaký záběry gol. No tak to. Tak jo, jdeme na další video. Tank, obrovská osobnost, hrdina. Tím vším byl pro Spartany Josef Šura, a nejen pro ně. S fotbalem začal v Šachvicích a na nejvyšší úroveň se dostal přestupem do týmu Bobby Brno, dnešní zbrojovky. Ligový debut si připsal jako 18-letý proti Spartě Praha. A tím také začíná velký příběh. Příběh talentovaného fotbalisty, který měl dokázat velké věci a jednoho dne ukončit kariéru jako legenda. Pepovi se to vlastně povedlo, ale bohužel mnohem dříve a úplně jinak, než bychom si všichni přáli. S přestupem do Slovanu Liberec získal Josef Šural ligový titul, stal se střelcem gólu roku a zažil mnoho silných fotbalových momentů. Jako například vítězné bitvy se silnými soupeři v Evropské lize, nebo když podještě přivezli český fotbalový pohár. Celkem 163 zápasů a 43 branek. V Liberci na Pepu rozhodně nezapomenou. V roce 2016 si Josef Šural zahrál na Euru a toho roku také přestoupil do Sparty Praha. Díky obrovské bojovnosti a skvělé osobnosti Pepovi Sparta našla nástupce kapitána Lafaty.
A tak měli letenští konečně zase dalšího lídra, který za tým bojuje od začátku do konce a nebojí se být přesně takový, jak mu to jeho rudé srdce poroučí. Všechno vypadalo skvěle. Spartané měli nového hrdinu, v Šakvicích, Brně i Liberci mohli být patřičně hrdí a vše naznačovalo tomu, že tahle fotbalová pohádka bude mít ještě mnoho stran. I když se Spartě nedařilo, Pepa byl jedním z mála, za koho by se Spartané rozhodně postavili a takových mnoho nebylo. Pak se ale věci nešťastně pokazily. Teď se dobře soustřeďte, kolik nešťastných náhod a ještě nešťastnějších rozhodnutí osud potřeboval, aby onu pohádkovou knihu zapoukl v její polovině, aniž by ji kdy chtěl znovu otevřít. V roce 2019 měla Josefovi ve Spartě končit smlouva. Pepa chtěl Spartu táhnout i dál, nicméně za podobné peníze, které pobírali z celého světa přitáhané pseudohvězdy. Jejichž výkony v hrném spartanském dresu vypadaly všelijak, jen ne bojovně. Ať už udělala chybu Sparta nebo sám hráč, jednání o vyšší platu vyústila pouze v úpadek Pepovy formy. A spousta fanoušků pak před jeho následným odchodem jakoby zapomněla, kolik dřiny a vášně na Letné zanechal. Pepa vybíral náhradu ze Spartu pečlivě. Nabídka přišla i z Ameriky, ale především rodinu milující fotbalista zvolil stěhování na krásnou a příbětivou tureckou riviéru, kde také začal hrát za tým Alanyaspor. 28. dubna 2019 byl Josef připraven z lavičky zasahovat do zápasu s Kayserispor, nepřipsal si však ani minutu, stejně jako v předešlých dvou zápasech. Po utkání byl na programu návrat do poměrně vzdáleného domova. Problémy na letišti však původně plánovanou cestu znemožnily. Tým měl tedy počkat na autobus, který letecký spoj musel nahradit. Několik fotbalistů však toužilo být doma dříve, včetně Pepy, ten spěchal za rodinou. Objednali si proto minibus, nasedli a vyrazili. Po dlouhé a vyčerpávající cestě už zbývalo jen pár kilometrů, když zaplacený řidič podlehl únavě. A protože jeho vedle sedící kolega se spánku vzdal už dříve, stalo se nevyhnutelné. Došlo k nárazu, který, ač nebyl nikterak ničivý, zavinil smrt mladého sportovce. Pepa zřejmě nebyl připoutaný a než se vozidlo zastavilo, měl z něho údajně dokonce vypadnout a být několik metrů vláčen. Pár hrozivých momentů na to v nemocnici zapisují čas a datum úmrtí. Tak to končí příběh hrdiny, který se stal tím, po čem touží každý druhý český fotbalista. Kapitánem Sparty, hrdinou v pravém slova smyslu a přesto, že nás opustil v pouhých 28 letech, troufneme si říct, že legendou. Tak jo, to je všechno. To jsou bylo docela dobrý video. Jako, nevím, jak se k tomu vyjádřit, protože je to hodně smutný. Tak dále. Jo, tady dokonce můžeme vidět video před 39 minutami. Já tohle točím 14.03 a vy to asi uvidíte nějak, nevím. Tady máme ještě jedno video, tady. Tady jsou góly nějaký. Ještě se koukneme na tohle, protože to mě docela zajímá. Oni dělají ovčí koberečky z petlahví. Tak jo, já si myslím, že jsme úplně na konci videa. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, odběr, zvoneček. A nikdy nezapomeneme Šury. Ahoj.